Hradec Králové je pověstným městem, že se tady koná spousta různých festivalů. Za chvilku nám začíná mezinárodní festival Jazz Goes to Town. Co se týče těch letních festivalů, tak určitě za mě jsem ráda, že se konají i významné hudební festivaly s mezinárodní účastí, ale samozřejmě je potřeba zvažovat, jak i narůstání dalších aktivit v oblasti letiště s ohledem na občany, kteří bydlí v těch přilehlých lokalitách, a tyto festivaly pořádat tak, aby nebyly příliš obtěžováni nejenom hlukem, ale i těmi doprovodními situacemi, jak příchodu do toho areálu a pohybu těch účastníků i směrem k nádraží a podobně. Takže pokud bychom teda chtěli pokračovat v této již započaté tradici letních festivalů, tak rozhodně je potřeba i nadále úzce spolupracovat jak s jejími pořadateli, tak i s dalšími složkami, kterých se to týká, jak s policií České republiky, s městskou policií, s technickými službami a dalšími institucemi na co nejlepší koordinaci. Samozřejmě nelze tolerovat otevřenou drogovou scénu, takže tady je to otázka pak vůbec zvládnutí pořadatelství takových festivalů, které tyto jevy, které se tam vyskytují, to prostě tolerovat nelze. Co se týče festivalů, tak samozřejmě snažíme se podporovat všechny kulturní akce bez ohledu na to, jaký typ to je. A samozřejmě pokud jsou tradiční, pokud jsou nějakým způsobem přínosní, není to vyloženě čistá komerce. Takže z tohoto pohledu tu budoucnost vidíme tak asi, jak probíhala doposud. Vím, že tam jsou problémy, takže myslím si, že by se měly řešit nějak za pochodu. A teďka je ten problém tedy s hip-hop kempem. Trošku to na nás působí, že to je spíš takové pokračování sporů mezi vedením města a provozovatelem toho festival parku, myslím toho bývalého, nebo tím bývalým provozovatelem. Takže do tohohle toho se nám nechce nějak zasahovat. Myslíme si, že ten hip-hop camp, když tady má tradici, že by tam měl zůstat v tom kalendáriu, a ty problémy, které tam jsou, tak by se měly řešit. Čili my bychom podpořili zachování toho současného stavu s tím, že samozřejmě podmínkou bude, že ten provozovatel bude spolupracovat na odstranění těch nedostatků, které tam letos měl. Ať už se to týkalo nějakých problémů s drogami nebo nepořádku. Hradec Králové podporoval a vždycky podporovat festivaly bude, patří to k letní atmosféře, patří to k městu, přivede to sem spoustu lidí, je to určitě věc, která k městu patří a jsme rádi, že se tady festivaly konají. Je pravda, že ten poslední festival teďka, co se konal hip-hop, prošel vlnou velké kritiky, a to z důvodu, ať už tam byly ty drogy, anebo já z oblasti majetku musím říct, že tam nebyly dodrženy základní principy hygieny, základní principy jaksi organizace více lidí, ať už je to počet těch mobilních záchodů, ať už je to prostě úklid, především úklid v průběhu festivalu. Zkrátka nebyly dodrženy základní principy, které podnájemní smlouva organizátorovi určuje, a z důvodu toho tam ten majetek nebyl obhospodařen tak, jak bychom si představili. Já na základě toho, co se tam stalo, to vidím jako nesprávnou věc. Město to z morálního hlediska nemůže podporovat. Já když si představím, že nějaký chlapec nebo dítě, děvče přesvědčuje svou mámu, aby ho pustila na festival park tamhle někde u Berouna, a máma zjistí, že je to pod záštitou města, tak ho tam nejspíš pustí proto, protože má pocit, že město to nějakým způsobem má prostě pod kontrolou. Naprosto jsme to pod kontrolou neměli a dějou se tam věci, které jsou prostě z toho morálního hlediska nepřípustné, a myslím si, že naší povinností je na tohleto dohlídnout. Tak v Hradci Králové se koná několik velkých letních festivalů. Domnívám se, že ta otázka je mířená právě na ně. Z nich můžu vyzdvihnout třeba Rock for People nebo Hip Hop Camp. Oba dva festivaly mají bezesporu přínos pro Hradec Králové v oblasti ubytování, stravování, služeb. Využívají celou řadu věcí v Hradci Králové. Samozřejmě, že pokud srovnáváme tyto dva velké festivaly, tak ten Hip Hop Camp patří mezi ty rizikovější a měl by se jim věnovat patřičná
patřičný důraz na veškeré problémy s tím spojené. My jako klub jsme jedni z mála upozorňovali před Hip-Hop Campem přímo na problémy, které byly zapsány v komisích místních samospráv a žádali jsme nějaké jednání o tom nebo informace o tom, jak jsou ty problémy řešeny do budoucna. Odpovědi jsme nevždycky dostali, dostali jsme je třeba kolikrát až po Hip-Hop Campu. Také se dost liší názor vedení města a například kulturní komise nebo komisí cestovního ruchu, takže si myslíme, že by bylo dobré v tom začít více spolupracovat s tím organizátorem festivalů, protože kdo někdy vůbec něco v kultuře dělal, tak ví, kolik stojí úsilí něco vybudovat, co má nějaký mezinárodní renomé nebo vůbec kam ty návštěvníci se hrnou a jak je jednoduché o to přijít. My jsme rádi, že v Hradci Králové festivaly republikového i evropského formátu máme. Budeme jejich existenci dále podporovat. Tak rozhodně my se domníváme, že letní festivaly do města Hradce Králové patří. To je prostě bezesporu. Pravda je, že letošní Hip-Hop Camp vznesl otázku, jestli potřebujeme takovýto druh problému, to znamená legalizování drog a omramných látek. Je pravdou, že v minulosti už policie České republiky i městská policie upozorňovala na to, že při tomto festivalu není všechno v pořádku. Nicméně letos už to bylo za čarou a je právem se pochopitelně zastupitelé ptají, jestli finanční prostředky a podpora města pro tento druh zábavy pro mladé, protože Hip-Hop Camp vyhledávají zejména mladí lidé, jestli skutečně je to oprávněný výdaj tak, aby prostě byli jsme všichni spokojeni. Drtivá většina návštěvníků festivalu jsou Poláci a pokud my bychom tento festival zakázali, tak vlastně potrestáme zejména české návštěvníky tohoto festivalu. Což asi není také úplně v pořádku. Takže my se domníváme za náš klub, že by mělo být striktně dodržovány pořadatelské podmínky, měla by tam být tvrdá kontrola a v každém případě bychom se vůbec nebránili tomu, kdyby pro jeden rok se tato akce vypustila. Na jedné straně velmi vítám existenci festivalů na území letiště Hradce Králové, na straně druhé se domnívám, že by nebylo velmi dobré, kdyby se tam podporovaly sociálně patologické jevy, jako je například prodej drog úplně bez skrupulí a tak dále. To si myslím, že je velmi špatné a to by město podporovat nemělo. Co se týče rozvoje letiště a pořádání různých festivalů, tak já osobně to beru jako dočasnou záležitost, protože letiště je velice cenná oblast a mělo by se rozvíjet ku prospěchu letecké dopravy a teda. Jenomže tady ty kroky přípravné nebyly učiněny a považuji docela za smysluplné, že ten přechodný stav je vyplněn nějakou touto kulturní záležitostí. A Hip-Hop Camp je jedna z vlastně z největších akcí, vysoký i mezinárodní rating, čili jsem všemi deseti pro to, aby se konal dále v Hradci Králové. Ale je potřeba, aby mu město vytvořilo trošku větší podmínky. Tím nemyslím dotace, ale otázky pomoci, já nevím, v oblasti veřejné dopravy, ochrany, řekněme, veřejného pořádku, přístupových komunikací a tak dále. Čili plánujme to, že v tomto areálu tyto akce budou, a musí se dbát na to, aby nedošlo k nějakému ničení majetku spoluobčanů, kteří bydlí tam v blízkosti. Čili je to spíš o dozoru a o podmínkách mezi tím pořadatelem a městem Hradcem Králové.